Stan je ta nejdůležitější část naší společné výstroje. Moderní drahý stany, který nepropouštějí vlhkost a ta pak kondenzuje a zamrzá tak, že se po rádu probudíte v ojměný jeskyni, to je úplně nesmysl. My máme starý stan ušitej z padáků vojenský stíhačky. Stan a kamna. Moji ruští kamarádi totiž chodí na výlet z kamny. Samozřejmě, že nejsou litinoví, takový si do přírody nevezmou ani takový cloci jako tyhle chlapy. Молодец! Молодец! Já už zabil. Jsou vyrobený z tenkýho 2,5 ocelového plechu a váží i se skládacím komínem 3,5 kg. A jsou jenom o něco větší nežli krabice od bot. Вот еще когда за 20 мороз трещины, так пиу, пошла куда-то. Ve stanu kamna drátky přichytíme ke stropu. Díky tomuhle skvělému, byť trošku nemotornému vynálezu, můžeme v mrazivý sibirské přírodě existovat, jak dlouho chceme. Na noc nachystáme polínka ze soušek, těch je v tajze všude spousta. Sekira a pila k našemu putování patří zcela nerozlučně. A když opravdu mrzne, celou noc se střídáme, topíme až do rána. Так, всем, да? Je nás 10, takže každý má hodinovou službu. A když je teplo, což znamená ne chladnější než minus 20, tak topíme jen před usnutím a ráno při snídani. Zavlhlý oblečení, fusekle, rukavice a boty pověsíme ke stropu. Prostě je přišpendlíme psychrajistkama ke stěně. Ráno je všechno suchý a teplý, nezvlhnou ani spacáky. My jsme odpočatý, plný sil a nehrozí nám omrznutí. Женя, на льду, что ли, ночевать? Жень, куда это? Ну, она пустая, я надеюсь. Ну, Na úplném severu je povrch zamrzlého Bajkalu pokrytý sněhem, ale ani tam ho není moc. Tak akorát, abychom nemuseli složitě šlapat stopu, ale dost na to, aby měli lyže krásný odraz. Víc na jihu sníh úplně vymizí a všude je jenom holej led. Občas tak hladké jako zrcadlo, to pak litujeme, že nemáme brusle. Většinou je ale popraskaný a znovu zamrzlej do obrovských pláství a čoček a to pak bývá snaží nasadit si mačky. I tak projedeme soupaš na lyžích ze 400 kilometrů skoro třetinu.